Veselé 50. výročí observatoři La Silla. Happy 50th anniversary La Silla. Feliz 50 aniversario La Silla. Před 50 lety se země sdružené v projektu European Southern Observatory, Evropská jižní observatoř, rozhodli postavit ten první velký teleskop na vrcholku La Silla v Chile. Bude dobré vědět, proč je vhodné stavět velké vesmírné teleskopy zrovna v Chile. Těch důvodů, proč se Evropané rozhodli stavět observatoř zrovna v této jihoamerické zemi na pobřeží Tichého oceánu, je hned několik. V první řadě šlo skutečně o to, postavit observatoř na jižní polokouli. Tu severní jsme měli už jakž takž probádanou, protože velké teleskopy na ní byly rozmístěny už desítky let. Třeba takový 2,5 metrový Hookerův teleskop mají Američané na observatoři Mount Wilson již od roku 1917. Jenže z observatoře na severu těžko dohlédnete na galaxie, které se nachází poblíž jižního pólu. Jižní obloha je mnohem zajímavější. Nachází se na ní střed Mléčné dráhy a tudíž je tím směrem valná většina všeho, co se v naší galaxii odehrává. A také jsou tím směrem dvě velmi blízké galaxie, velké a malé Megalenovo mračno, které jsou vidět pouhým okem nesrovnatelně lépe než ta tmavá šmouha M31. Pravda, směrem do středu Mléčné dráhy lze koukat i ze severních observatoří, ale vždy jen na menší část noci a skrz pořádně tlustou vrstvu atmosféry, protože dalekohledem nemíříte vzhůru. Na jižní polokouli byla k vidění také jediná okem pozorovatelná supernova, kterou jsme v nedávné době viděli. A je pravděpodobně nejlépe zdokumentovaným jevem tohoto typu. Ještě, že tam tedy ty observatoře máme. Supernova SN 1987A byla nejjasnější supernovou od té Keplerovy z roku 1604. O Keplerovi jsme nedávno točili, mrkněte. Shrnuto a podtrženo, jižní obloha je zajímavější a krásnější a my Evropané se s tím musíme smířit. Další podmínkou pro stavbu opravdu skvělé observatoře je to, aby nekoukala přes příliš tlustou vrstvu atmosféry, jak už jsem nakousl před chviličkou. Atmosféra se totiž všemožně tetelí a mihotá. Optimálním řešením je postavit observatoř ve vesmíru, což je ale drahé a z nějakého důvodu máme tendenci takové projekty neustále odkládat. Přátelům z NASA bych možná doporučil čerstvou novinku na americkém knižním trhu Konec prokrastinace od Petra Ludwiga. A pane Ludwigu, právě jsme vám udělali reklamu, co vy na to? Takže stavíme na nějakém pořádném kopci, protože každý kilometr atmosféry, který se nám nevlní před objektivem, velice rádi oželíme. Výběr máme celkem slušný. V Austrálii je celkem jasno, ale kopce nejsou dostatečně vysoké. Na francouzském Reunionu nebo v Lesotu jsou vysoké kopce, ale počasí je tam nevyzpytatelné. A nezapomeňte, že máme 60. léta. V AR a Namíbii řádí apartheid a Nelson Mandela je pořád ještě v lochu. A v Argentině je také dusno, protože Perona vystřídala série vojenských pučů. V tak nestabilní zemi bych stavět tak drahou techniku asi nechtěl tedy. Zbývá nám tedy Chile. Extrémně vyprahlá poušť Atacama nemá nouzy o několika tisícové vrcholy, na kterých je nebe bez mráčku, jak je rok dlouhý. A právě tam, na základě několika průzkumných expedic, vybrali lokaci La Silla. 2400 metrů vysoký vrchol, daleko od světelného znečištění, ale jakž takž přístupný po silnicích. Samozřejmě, že hned od začátku nebyly na místě obří teleskopy. V prvních letech se budovala základní infrastruktura. Až teprve v březnu 1969, tentýž měsíc, co Američané provedli orbitální test lunárního modulu, Francouzi otestovali Concorde, Paul si vzal Lindu a John si vzal Yoko, otevřel chilský prezident observatoř oficiálně a s ní i prvních několik menších dalekohledů. Na ty obry si museli astronomové na La Silla ještě pár let počkat. V tuto chvíli je na observatoři hned několik dalekohledů, které patří přímo pod ESO a mnoho dalších, které mají pod palcem jednotlivé státy. Mezi ty opravdu zajímavé patří například New Technology teleskop, 3,5 metrový macek, který byl jako první vybaven adaptivní optikou.
To znamená, že tvar jeho primárního zrcadla je průběžně deformován, aby se minimalizoval vliv chvění vzduchu. Další teleskop podobného průměru používá přístroj HARPS pro vyhledávání exoplanet. V nedávné době se pak mezi astronomy dostal do povědomí i přístroj TRAPPIST, díky kterému jsme u blízkého trpaslíka objevili hned několik potenciálně obyvatelných planet. Díky dalekohledům Vlasia jsme zjistili, že se vesmír rozpíná čím dál rychleji. A poprvé jsme pozorovali optické protějšky záblesků gamma. Od doby, kdy jsme v Chile začali budovat velké teleskopy, jsme napočítali 50 let. Tato lokalita je čím dál populárnější a přístrojů je čím dál více. Slavný a fotogenický VLT na Cerro Paranal, ALMA, která pozoruje vesmír v milimetrovém pásmu, anebo další observatoř na Cerro Armazones, která bude opět rekordní. Její zrcadlo bude mít téměř 40 metrů průměru. Přejeme přinejmenším dalších 50 úspěšných let. Děkuji vám za pozornost, pořad vzniká na Filozoficko-přírodovědecké fakultě Slezské univerzity v Opavě. Přeji vám příjemný den. Jo a mimochodem na té poušti Atacama, kde jsou všechny ty observatoře, tam jsou některá místa tak vyprahlá, že jsou v podstatě absolutně sterilní, že tam není žádný život. A biologové zkoumají i tato místa, protože vlastně je zajímá, kde vlastně končí život, kde začíná, kde je jakási ta podmínka, ta hraniční podmínka, co jako může být ještě živé a co ne. Mně to přijde být naprosto fascinující. Jako tenhle mikro.